Takže zdravím všechny brankáře, v dnešní videu se vám pokusím zodpovědět na otázku, co provést jako první s rukavicemi před prvním použitím. Věřím, že existuje spousta brankářů, kteří tuhle věc dělají špatně, ačkoliv na tom není nic těžkého. Pokud tedy chcete, aby vaše rukavice vydržely co nejdéle, potom se tomuhle prosím vyhněte a pokračujte podle návodu, který vám právě dám. Takže se konečně přesouváme k té hlavní části tohoto videa a to je přímo údržba rukavic, jelikož určitě všichni víme, že údržba právě rukavic je to nejdůležitější, co rukavicím můžete asi poskytnout k tomu, aby co nejdéle vydržely. Nebudeme potřebovat nic víc než jen kýbel s vodou, ručník, do kterého následně rukavice zabalíme a usušíme, a samozřejmě samotné rukavice. Pokud mají rukavice ochrannou folii ještě na sobě, nezapomeneme ji vyjmout. Potom nám nezbývá nic jiného, než jen rukavice umýt. Po úplném umytí a vymačkání vody z rukavic, rukavice položíme na ručník, do kterého následně zabalíme. Rukavice by se neměly sušit na topení a už vůbec ne prát v pračce.